vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný podvečer páteční vám dnes přeji ze studia Berlín, ale pozor, vysíláme společně se studiem Beta, takže ve vysílání zdravím i Vladimíra. Vladimíre, vítám tě, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání, Zdenku, a těším se na naše povídání, i když to nebude příjemné a radostné povídání. A tak. To nejen, co se týče České republiky, ale vůbec i toho té Evropy a světa. Ano, já mám zprávy, které se týkají současného dění právě z celého světa, a to ve vztahu k Vánocům, takže k tomu my se dostaneme. Já jenom našim posluchačům připomenu, že tím, že vysíláme ze studia Berlín dneska, tak mohou použít telefon studia Berlín na čísle 734 807 379. Můžete v první části vysílání posílat SMSky, tak jak jste zvyklí, a po přestávce v druhé části můžete i telefonovat. Budeme se těšit na vaše telefonáty, ale vzhledem k tomu, že očekáváme hodně těch telefonátů, tak poprosím jen skutečně velice stručně a zejména tedy dotazy. Tak, Vladimíre, to, co se stalo včera v Praze, o tom slyšel zřejmě každý, protože o tom střelci, vlastně, který postřílel několik lidí na Karlově univerzitě, plus další události, které tomu předcházely, tak oblítly v podstatě celým světem. David Kozák byl podle informací České televize tedy dokonce, nebo ne podle České televize, ale to se objevilo na internetu, tak měl být snad psychicky nemocný. K tomu já se dostanu, ale mě spíš zajímá ta jeho minulost a o té bych si s tebou rád trošičku více popovídal, protože tomu včerejšku předcházela vlastně vražda jeho otce a nyní údajně tedy i ta vražda v Klánovickém lese. Takže jestli ti můžu předat slovo. Když se té vraždy v Klánovickém lese, tak to není údajně, to už můžeme potvrdit. Já jsem četl dneska odpoledne oficiální zprávu na policie.cz, to je oficiální stránky policie České republiky, kde se explicitně uvádělo, že podle balistických zkoušek zbraní nalezených v té hostovni, v tom domě toho Davida Kozáka, tak byla prokazatelně spáchaná ta vražda v Klánovicích jednou z jeho zbraní. To znamená, oni tvrdí, že to byl on, kdo vraždil v těch Klánovicích. Takhle je to oficiální zpráva. Oficiální zpráva policie může obsahovat skutečnou pravdu, anebo to může být zastívací manévr, já nevím. Ale mě na této, než se dostaneme k tomu včerejšku, tak mě na tom vadí několik věcí, Zdenku, na těch Klánovicích. I když byl ten David Kozák psychicky nemocný člověk, on zřejmě trpěl schizofrenií a ani zkušeného manipulátora schizofrenika neodhalí ani psychiatr a psycholog, ani lékaři. Ty to odhalí až postupem, když má ty různé stavy. Tomu se tak ještě dostaneme v otázce získání zbrojního průkazu. Ale otázka číslo jedna, Zdenku. Když by si chtěl vyzkoušet vraždění, proč jezdit do Klánovic? Druhá otázka. Proč vraždit Mimino? Třetí otázka. Proč nevraždit někde poblíž jeho bydliště?
Tyhle ty tři otázky mi okamžitě naskočily, když jsem si přečetl oficiální zprávu Policie České republiky, že ta balistická zkouška bezesporu prokázala, že tou jeho zbraní byli zastřeleni ti, ten muž a otec a dcera, dvouměsíční miminko. Takže to jsou fakta a ty otázky mi tady naskočily, protože já jsem četl podle psychologů se stávalo a jsou popsány případy, to jsem si taky našel, kdy se zhrzený manžel nebo milenec pomstil na dítěti. Když ta ženská ho nechala, on to nemohl unést, tak ten člověk potom se mstil na tom dítěti s tím druhým partnerem a na tomu partnerovi a ne na té své bývalé partnerce, protože doufá, že by získal. To je popsáno, to se stávalo. Ano, ano. A takže mě tady, takhle musíme brát oficiální zprávu Policie České republiky a že tu vraždu spáchal David Kozák. Ovšem, jak říkám, tyhle otázky mi okamžitě skočily. Mně tato otázka naskočila taktéž. Já vlastně, když už média začala spekulovat o té spojitosti toho včerejšího řádění v Praze s těmi klánovicemi, tak já jsem si tak v duchu říkal, že skutečně dám krk za to, že tam vlastně dojdou k tomu, že to byl on. Ale máš pravdu v tom, co jsi říkal, že ohledně těch dětí, že tam dochází k těm vraždám dětí, když se vlastně mstí ten, většinou teda se jedná o muže, třeba té partnerce bývalé a podobně. Jeden takovej příklad hrůznýho činu, který mi teďkon vyvstal na paměti, tak je čin, tuším, z roku 2018 z Hamburku, kdy tam jeden Severoafričan vlastně setnul na vlakovém nádraží jak svojí ženě bejvalý hlavu mačetou, tak i tomu malému děcku v kočárku. A byl to přesně tenhle ten důvod. Proto říkám, že s tebou v tomhle tom naprosto souhlasím. Já samozřejmě tady nechci vést žádné spekulace. Konec konců i pan ministr vnitra Vít Rakušan neustavičně varuje přes média před tím, aby se nešířily dezinformace. To je asi jeho největší starost, o kterou mu jde. Takže to nejsou dezinformace, to jsou skutečně jenom otázky, které vyvstávají. A Vladimíre, já tedy neznám to pozadí ani takhle. To, co vím, tak tenhle ten David Kozák žil sám s otcem a v podstatě neměl teda, nežil teda s žádnou matkou nebo jinou ženou a tak dále. A je pro mě taktéž zarážející, že si vybral podle zpráv z médií a vyjádření tedy těch odborníků, kteří jsou do těch médií zváni, jako ten testovací cíl zrovna ten les. Je to takový, mně osobně to přijde prostě velice divný. Ty jsi, Vladimíre, narazil ale na věc, která zajímá mě, protože já se domnívám, že tady došlo k systémovému selhání a to selhání zejména ministerstva vnitra, protože, jak jsme zmiňovali, tak ten člověk, ten David Kozák, byl, alespoň to, co se ihned potom útoku včerejším
objevilo v médiích a na internetu, takže měl být psychicky nemocný, psychicky narušený. Čemuž bych já i věřil, protože normálně zdravý člověk asi těžko postřílí prostě několik lidí a vůbec udělá toto. O co mi ale jde, jak je možné, že 24-letý student, vysokoškolák, se za A se svými příjmy, protože vysokoškoláci nemají vysoké příjmy, tak se svými příjmy, anebo odkud vůbec vzal finance na tak sofistikované zbraně, jaký u něj policie našla. A druhá otázka, kterou já si pokládám, tak je otázka právě toho zbrojního průkazu. Protože pokud se vědělo a někdo to musí diagnostikovat, psychickou poruchu, pokud se to vědělo, tak jak je možné, že tedy psychicky narušený jedinec mohl vůbec mít přístup ke zbraním a například mu nebyl ten zbrojní průkaz alespoň dočasně pozastaven. Já se tomuhle tomu velice podivuji a jestliže je náš legislativní stav, a to aniž by jsem chtěl popírat právo na zbrojní průkaz a na zbraně, to vůbec ne, ale u takovýchto jedinců, kde se prokáže, že má prostě nějakou silnou psychickou poruchu, tak bych předpokládal, že systém ošetřuje i to, aby tací lidé ten přístup k takovýmto zbraním, a já jsem ještě před chvilkou poslouchal CNN Prima News, kde mluvil Andor Šádor, který to tam popisoval, tak jak je možné, že takovýto člověk prostě může dále podle tedy legislativy tyto zbraně mít a není mu k nim alespoň omezen přístup? Já ti to vysvětlím velice jednoduše. Z některých názorů, zase jsou to všechno názory, tak ten David Kozák trpěl schizofrenií a sociální a psychopatii, když se ten termín dneska nepoužívá. A já ti jenom řeknu, že ve Spojených státech se stal případ masového vraha, který předtím, než udělal tu masovou vraždu, taky asi 18 lidí pobil, tak prošel několikerými psychologickými testy, protože se uházel o pracovní zařazení, kde byly ty psychologické testy nutné, a prošel s nimi na výbornou. A když jsem se podpídil po tom, jak je to možné, tak jsem si vzpomněl na jeden případ od člověka, který ho znám, jeho dítě, toho člověka, a říkám to schválně, takhle neurčitě, trpělo schizofrenií a v době, kdy mělo takzvanou remisu, to znamená, byl v pohodě, ten člověk, když byl v pohodě, tak by to vůbec na tom člověku nebylo poznat. Navíc měla velmi vysoké IQ, uměla to velmi dobře skrývat a z ničeho nic během velmi krátké doby se z ní stalo něco úplně jiného. Tenhle ten David Kozák působil na všechny lidi jako příjemný, tichý, introvertní člověk, měl nadprůměrné studijní výsledky. Dočetl jsem se, že jeho teďka nevím, jestli bakalářská nebo magisterská práce byla dokonce oceněna. Studoval historii se zaměřením na historii Polska a ani zkušení lékaři nepoznají psychickou nemoc. Navíc, když žádá o zbrojní průkaz, tak se nechodí k žádným psychiatrům, nebo jestli chodí, nevím, ale každopádně pro takovéto nadprůměrně inteligentní lidi, když jsou psychicky nemocní a rozpolcená osobnost, není problém ty lékaře oblafnout.
Takže to je jenom k tomu, k tomu zbrojnímu průkazu. Nikdo nemusel vědět, že on je psychicky nemocný. Ale také jsem se dočetl, že už v minulosti byl s psychickými problémy léčen. A to je to jádro pudla. Jestliže byl člověk někdy v minulosti léčen s psychickými problémy, tak by měl existovat lékařský nějaký systém, který by to upozorňoval. Každopádně ten lékař, který mu dělal tu lékařskou prohlídku způsobilosti držení zbrojního průkazu a psychologové, kteří ho zkoumali ze stránce psychologický a psychický, by tento údaj o tom, že se léčil na psychiatrii, že se léčil s psychickými problémy, tam nebylo napsáno na psychiatrii, že se léčil s psychickými problémy, by měli vědět. A chtěl bych vidět lékaře, psychologa, kohokoliv, který by věděl, že se člověk léčil s psychickými problémy, aby mu dal podpis a razítko, že je schopen držet zbrojní průkaz, tím pádem zbraň. A tady selhává systém. Zdeňku, to je selhání systému. Ano. Ti lékaři by měli o těch lidech vědět. Existují anamnézy, existují zápisy. Už před časem se řvalo o tom, že se dělá digitalizace a že ty doktoři budou vědět o všem, o těch pacientech, všichni. Není tomu tak. Kašle se na to. Nemůže se vyčítat tomu doktorovi, že mu ten zdravotní průkaz na ten zbrojní průkaz dal, protože on ho nemusel poznat, že je psychicky nemocný v tu danou chvíli. To je systémové selhání. A není jediné. K tomu se ještě dostaneme. Ano. Já jenom Otázka je, Zdenku. Já jsem se dočetl, že ta zbraň je to modernizovaná MI-16 z vietnamské války. Dneska to se tomu neříká samopal, ale říká se tomu samonabíjecí útočná puška. Tak se pohybuje oficiálně její cena 200 000 korun. On se měl zastřelit údajně potom brokovnicí, protože mu zřejmě došly náboje a podle videa a informací svědku tu zbraň hodil z toho ochozu dolů a měl se zastřelit brokovnicí. To znamená, proto to policie uvedla, že měli problém s identifikací, protože byl velice devastovaný. On se ustřelil hlavu. A ta brokovnice taky něco stojí. To je otázka, která mě taky napadla. Kde na to vzal? I když vím, a dočetl jsem se, že ten jeho otec byl velice obrně pracoval na letišti, nevím v jaké funkci. Ochranka. Ale... Cože? On tam dělal ochranku, ten jeho otec. A byl velice oblíbený a byl velice autoritativní, jako vůči osobnost to tam psalo. Ale to jsem nevěděl, že dělal ochranku. Tak jestliže dělal ochranku, tak je naprosto logické, že měl vztah ke zbraním a vedl k tomu i svého syna. Ano. Já se trošičku ještě vrátím k tomu, co jsi ty říkal. Já jsem právě narážel na ten předchozí stav, kdy tedy se vědělo už předtím, než to spáchal, že byl psychicky nemocný. A ano, já jsem taktéž toho názoru, že tady selhal systém, a to zejména v oblasti spadající pod ministerstvo vnitra. To je můj názor. A měl by tedy za to taktéž ministr vnitra nést následky. Já netvrdím, že tato katastrofa byla zapříčiněna jedním faktorem, protože každá katastrofa je zapříčiněna vždycky více faktorama. Ale tento byl jeden z mýho pohledu naprosto ze zásadních. A co se týče těch financí, tak to je velká neznámá. Diskutovalo se taktéž dneska o tom v médiích a nikdo
na to nechce odpovědět. Všichni říkají, my nevíme, ale mě by to docela zajímalo, protože Andor Šádor, on mluvil z mýho pohledu docela dobře k tomu případu a on tam zmínil jednu takovou zajímavou věc a k tomu se chci dostat teďkon já, což považuji za druhý systémový vlastně selhání a to jsou sociální média. Ministerstvo vnitra a jeho složky prolejzají sociální média a internet a špiclujou lidi, co kde kdo píše, kde co kdo říká, různé vyjádření a různé názory klasifikují jako podporu terorismu, klasifikují prostě jako trestné činy a podobně. Ale člověk, který měl od 9. prosince v podstatě na Telegramu zveřejněny zprávy z plány, co udělá, a je pravda, že to sice byla uzavřená skupina, nicméně do té skupiny byli napojeni taktéž další lidé, tak já se podivuji za A, proč to tedy bezpečnostním složkám, které se věnují špiclování sociálních sítí, ušlo, a za druhé, jak je tedy možné, že takovýto člověk, který v podstatě tam píše nebo psal to, co psal, tak vůbec unikl jakékoliv pozornosti. Zdenku, já jsem to teda nečetl, věřím, že jsi to četl, nebo to, já jsem to nečetl, protože na ty sítě nechodím, ale tenhle ten případ je zcela jasně v normálně fungující zemi, mezi které Česká republika nepatří, by po tomto případě musel rezignovat policejní ředitel a ministr vnitra. A ano. Řeknu ti proč. Oni už v okolo poledního věděli, že ten David zabil svého otce. Podle té policejní zprávy tam vedle ležela sekera, on byl zastřelen, ale takže tam zřejmě došlo k nějaké rozepřít a zkrátka byl zastřelen. Vědělo se to, poledne. Oni se ty policisti zjistili, že ten David Kozák má ve 14 hodin přednášku, ne, že by přednášel on, ale posluchač přednášku v budově Filozofické fakulty v Celetné ulici a udělali tam tedy velikou razii. A proč říkám, že by měl odstoupit policejní ředitel a policejní a ministr vnitra? Naprosto logické je, že se obsadí veškeré budovy patřící Filozofické fakultě, protože posluchač Filozofické fakulty má přístup do všech budov, které patří té škole. To znamená, že oni měli okamžitě, když se to dozvěděli, a ještě tam byli v té Celetné ulici před tím činem, tak stejně tak měli obsadit i tu budovu Filozofické fakulty na Palachově náměstí. Nestalo se tak. Hned ze začátku tam bylo psáno, že tam byl nějaký policajt. Policisté v oficiálním vydání řekli, že tam nikdo nebyl. A tento fakt, že policie, ta zásahová jednotka o člověku, který zavraždil, zastřelil svého otce, a nemuseli vědět, jestli to psal na tom Telegramu nebo TikToku nebo na čem to psal, ale zavraždil svého otce a studuje vysokou školu, Filozofickou fakultu, obsadí automaticky všechny školy, všechny budovy
aby ho eliminovali. A zatímco se tam promenádovali v Celetné ulici, tu křídu, kde on měl být, tu posluchánu, kde on měl být, tak tu eliminovali, ostatní vyhodili, pak museli hodit s rukama nahoře, no zkrátka tyhle ty policejní manévry, tak ten kluk nešel do té školy, protože nebyl blbej a věděl. A napadlo by to každého žáka základní školy. No, jestliže chci něco takového udělat, tak nepůjdu tam, kde mě čekají, že nepůjdu na nějakou přednášku, když hodlám ukončit svůj život. To už nějaká přednáška nezajímá. Kam půjdu? Tam, kde je těch lidí nejvíc. Na Palachovo náměstí. A tady to je selhání jak policejního ředitele, policejních složek, tak selhání ministra vnitra. Všude jinde by to, když byl ten velký masakr v tom Norsku Breivik, tak 2 hodiny po tom masakru odstoupil ministr vnitra a odstoupil ředitel policie. S odůvodněním, že to měli předpokládat a měli ho sledovat. U nás se nic takového nestane. Podívej se, akce Dozimetr a Rakušan tam sedí furt jak žába na prameni. Ano. To jsem chtěl tomu říct. Je to přesně tak. Já jenom zopakuju to, co jsem řekl, protože mě to v souvislosti s tím, co se stalo i Svobodnému rádiu, tak mě překvapila ještě jedna věc. Policie ten čin klasifikuje jako mnohonásobnou vraždu. Já se ptám, proč tento čin není klasifikován jako teroristický čin. Ano. Takhle, nevím, nechci obhajovat policii, já už vůbec ne, právě proto, co jsi říkal, ale ten teroristický čin, každý teroristický čin se stane proto, že bojují za nějaké ideály. Ty teroristé muslimští bojují za to, aby tady ovládl islám evropskou společnost, evropské území. Tak to, ten terorismus má tento cíl. Když to tenhle ten David Kozák neměl teroristický cíl, on nechtěl bojovat za nějaký ideály. On zkrátka, jak jsem se dočetl, a nevím, jestli je to pravda, prohlásil, že chce odejít z tohohle života, ale že chce sebou vzít co nejvíc lidí, aby způsobil co nejvíce bolesti té společnosti. To je něco podobného, jako byla Olga Hepnarová kdysi. Přesně, mě to jsem si na ní vzpomněl. A to, když teďko nějaký ten bezpečnostní expert právě na CNN mluvil o tom, že je to vlastně čin člověka, který je separován od společnosti a izoluje se od ní. Nebo se cítí být od ní izolován. Tak jsem si přesně vzpomněl na Olgu Hepnarovou. Takže je to tak a každopádně já doufám, že tenhle ten, že tak něco takovýhleho tady už nezažijem, i když žijeme v době, a to zase tvrdil právě Šandor, kdy ta společnost se mění. A to je moje další taková otázka, protože to byla docela trefná připomínka. On prohlásil, že společnost se mění a že samozřejmě lidé jsou ovlivňováni různými faktory. Ať už to byla covidová doba, kdy ty lidi byli pod velkým tlakem, ať jsou to sociální média, ale ať je to i chování politiků právě v poslanecký sněmovně například. A když vidí, jak se k sobě ti lidé chovají, tak samozřejmě jim to otvírá tu temnou stránku jejich. Takže
Já si myslím, že že je to opět jedna z dalších systémových chyb všeobecně, protože ta doba toho liberálního progresivismu prostě plodí takovéto ovoce. Nevím, co si o tom myslíš ty. Já s tebou souhlasím, protože vím si, dříve měli mladí lidé ideál. Od 16, 17 od dospívání měli ideál, který převzali od svých rodičů a prarodičů. Ten ideál byl, je to v podstatě zestručněno do těch tří bodů, splodit syna, postavit dům, zasadit strom, jak se říká. Tím jsme my žili už jako studáci. Chtěli jsme to. Současnost, nebo respektive společnost, celosvětová společnost, tento ideál, rodinný ideál, odvrhla. Ona ho nemůže potřebovat. Protože pokud je silná rodina, tak je silný stát, tvořený silnými rodinami, které drží pohromadě. A jestliže drží pohromadě rodina, tak drží pohromadě víc těch rodin a ten stát se v podstatě nedá porobit. Pokud se ta společnost atomizuje, rodiny se rozbijou, jednotlivci se od sebe odtrhnou, v podstatě zavládne nihilismus. Oni, ti lidé, propadli beznaději. Američtí psychologové tomu říkají lost generation, ztracená generace. Oni žijí dneškem, oni nemají budoucnost. Je to nejenom, já jsem třeba slyšel názor, že to je vina téhleté vlády Fialovi, že tohleto, co tenhle ten kluk udělal, já s tím nesouhlasím. Já si myslím, že to je velice jednoduchý názor, protože kdyby tady nevládl Fialová pětikolka, ale vládl tady třeba, já nevím, Babiš nebo Okamura, tak tento člověk by to udělal stejně. Tam totiž to nemá vůbec žádný vliv na způsob vládnutí anebo způsob voleb a já nevím, čeho, to je nesmysl. Tady se jedná o to, že je tady určitá skupina psychicky labilních jednotlivců a je jedno, jestli jsou to mladí lidé nebo starší lidé, kteří jsou v podstatě společností zahnáni do kouta. A já řeknu příklad, názorný. Já jsem kdysi v garáži zametal a najednou tam vidím běžet krysu. Tak jak jsem měl tu uhelku, tu lopatu, tak jsem za tou krysou šel a mlátil jsem tou lopatou tu krysu, abych ji zabil. Ona vždycky uhnula. Zahnal jsem ji do kouta. Poslouchej dobře, zahnal jsem ji do kouta. Ta krysa v tom koutě vyběhla do výšky asi 1,5 metru, otočila se a skočila na mě. Krysa zahnaná do kouta v obavě o život útočí na mnohem silnějšího soupeře. Já jsem tou lopatou jí trefil, protože jsem hrál pinches, tak jsem měl postřeh, tak jsem jí trefil a zabil. Ale ten člověk, který sáhne k tomuto činu, je zahnán do kouta. On neví, kam má jít. On neví si zrady se životem. A on to tam napsal v té nějaké té SMS-ce, že chce co nejvíc obětí, co největší bolest způsobit bolest společnosti. Společnost mě nemá ráda, společnost mi ubližuje, tak než odejdu, tak ji potrestám. A toto by udělal za každé vlády, která by tady vládla. Je to systémová atomizace lidí, generace, která nemá budoucnost, protože oni nemají šanci získat byt, oni nemají šanci získat solidní zaměstnání, to jenom známí známých. Tak žijou dneškem a pokud je to člověk, který je trochu psychicky labilní, psychicky narušený a přitom velmi inteligentní, tak se může cítit jako ta krysa zahnaná do kouta. Skočí, ano. I když ví, že přijde o život, ale snaží se způsobit co nejvíce škody. Takhle to vidím, Zdenku, já.
Dobře. Vladimíre, já, než ukončíme tohleto téma, protože samozřejmě média jsou toho plná a mě budou hodně zajímat zprávy týkající se právě těch okolností kolem těch zbraní, jak se k ním dostal a hlavně kde na ně vzal peníze, protože to mě zajímá nejvíce, tak jestli k tomu máš ještě nějaký dodatek nebo poznatek? Jenom jednu věc, Zdenku, bych chtěl říct. Je tragédie pro tento stát a pro tento národ, že si to načasoval ten David Kozák před Vánoci. Ono to může být i symbolické. Vánoce jsou po staletí proklamována jako Vánoce klidu, radosti, štěstí a rodinné pohody. On zřejmě rodinnou pohodu neměl. A tak si to vybral před Vánoci. A musel si to vybrat, protože dneska v pátek už tam nikdo nebyl. Jo? A pak už jsou Vánoce. Takže ten čtvrtek 21. byl poslední termín, kdy tam byli lidi. Ano. Mohlo to být i symbolické. A tím bych to ukončil. Dobře. My máme na dnešek připravené ještě jedno velké téma, právě proto, že jsou ty Vánoce. A to téma je v podstatě velice jednoduché. Je to útok na Vánoce a vánoční tradice, kdy tento rok, letos, je nebo registrujeme tolik útoků na vánoční křesťanské svátky jako nikdy v historii. A smutné je, že se to děje i opět směrem ze systému, vlastně směrem ke společnosti, a to i částečně od naší politické reprezentace například. Já ale začnu Vladimíre Německem, protože to Německo je tak kontrastní, že by nám mělo být minimálně varováním. Já budu zmiňovat jeden incident, můžu-li to tak nazvat, za druhým a můžeme si je rozebrat. Já jsem si jako první vybral malé město, které se jmenuje Rüsselsheim, protože to bylo první město, do kterého já jsem, když jsem šel do Německa, tak já jsem v něm 2 roky žil. Je tam veliká fabrika Oplu, Opelwerk, tak i z tohohle, z toho osobního důvodu. Ale co se tam stalo? Figurám z Betléma, které tam byly postaveny v životní velikosti v evangelickém tržním kostele, poblíž teda radnice v Rüsselsheimu, byly useknuty hlavy. Josef, Marie a 3 mudrci byli symbolicky popraveni. Případ samozřejmě vyšetřuje policie a teď, když byl ten Betlém v životní velikosti takto zneuctěn, psal o tom například i deník Bild, tak tam je zajímavostí, že ušetřen byl pouze tedy Ježíšek, který byl ale pohřben pod sutinami těch dalších soch, dá se říct. No a jenom pro zajímavost, tak škoda je 8000 eur a zatím není jasné, zda se jedná o vandalismus a nebo o nábožensky motivovaný čin. Tady ten případ já neznám, ale četl jsem Zdenku podobný a bylo to také v nějakém menším městě, kde byl v nějakém kostele menší betlém a tam ale byl pachatel dostižen, byl to muslimský imigrant, který ten betlém zapálil, polil nějakou hořlavinou asi benzínem a zapálil,
Tam jsem četl, že to hořla vinou. Přičemž chytili ten kostel, museli ten kostel hasit a je poškozený. Tam to bylo naprosto zřejmé, že chtěl pohanět a zničit symbol křesťanství, symbol Vánoc. Další, ano. Byl to v Kasselu, myslím, na Mikuláše přepadli muslimové chlapa, staršího 56-letého muže, který byl v kostýmu Santa Clausa, chodil po těch dětech, tak ho přepadli, zmlátili, že zůstal v nemocnici a volali Aláhu Akbar a tato země naše a Vánoce tady nebudou. To počítám jako jeden z nejhorších signálů, který z toho Německa vzešel. Ano, já tu zprávu tady mám trošičku podrobnějc, protože jsem si ji dohledal, tak ten vlastně člověk převlečený za Mikuláše, tak se jmenuje Rainer B., teda oni příjmení ne uvádí, je mu 54 let a cestou na představení v tom Kasselu se stal obětí vysloveně multikulturního obohacení, kdy byl právě, jak si říkal, napaden a urážen mladými migranty. A on sám, ten Rainer B., tak pro Deník Bild popsal tu situaci, ten incident následovně. 5 nebo 6 mladíků ke mně přistoupilo z druhé strany ulice a požadovali, abych si sundal kostým, protože to je jejich země. Řekli, že jsou muslimové a pak mě tahali, až se mi roztrhl plášť. Uráželi mě jako tlustýho parchanta a, to je sprostý slovo, tak to říkat nebudu, ale řeknu to v němčině Hurenzon. Jeden z... Jo, jeden... Si, a to řeknu česky. Jež, no dobře, tak ty jsi to řekl. Ano, je to přesně tak. Jeden z nich mě chytil pod krkem. Zrudl jsem a bolelo mě to. Co je ale na tomhle tom opět, to je ta dekadence té dnešní společnosti. Kolem jdoucí ale nezasáhli, a dokonce se tomu dění, tomu napadení smáli. A pozor, to uvedl německý mainstreamový prosystémový, tvrdě prosystémový deník Frankfurter Allgemeine Zeitung. A on teda, ten Rainer, se mohl potom toho svého představení zúčastnit, ale tedy v potrhaném kostýmu. No a policie případ stále vyšetřuje pro podezření z napadení, urážky a poškození majetku. A pozor, ještě policejní mluvčí k tomu vysvětlila. Vzhledem k podezření na politický motiv činu převzali další vyšetřování policisté z kriminálního oddělení policejního ředitelství severního Hesenska. Vladimíre, co říkáš na vlastně ty urážky a na to vyjádření těch mladých, že to je jejich země a že oni jsou muslimové? Protože takto je to citováno přímo v Bildu. Zinku, řeknu to asi takhle. Islám vznikl okolo Mekky, Medíny v úzkém malém kruhu. Původních žáků Mohameda bylo 147. 10 let hlásil Korán v Mekce a měli jich jenom 147. Pak ho vyhnali. On cestou měli hlad, těch 147 lidí, tak přepadli bohatou karavanu a zjistili, že je to docela dobrý job, tak začali být agresivní a on napsal v Medíně svou druhou část Koránu a ten je vyloženě útočná. Postupem času tímto způsobem ovládli původně křesťanskou Anatolii, dneska je to Turecko, ovládli Balkán, dneska máme Kosovo a Albánii v podstatě muslimskou,
a potom expandovali do Asie. Ani v jedné zemi v Asii nebyl islám, neznali ho. Podívej se dneska na země, které jsou islámem totálně prolezlé. Pákistán, Afghánistán a další. A dělali to vždycky touto cestou. Nejdřív tam přišlo pár lidí, pak těch tam přišlo, aby se okoukli a zjistili, co a jak, pak těch tam přišlo víc a začali šířit strach. To znamená, začali vraždit. Oni, jim bylo jedno, že je za to popravujou, že je za to zavírají do vězení. Oni to dělali ve jménu Aláha a po smrti se dostali do nebe, kde mají 27 panen a já nevím, co ještě. Postupně jich tam bylo víc a víc a začali pronikat a uzurpovat si celá oblastí. Dneska se tomu říká no-go zóny. A pak začali třetí, poslední fázi, která už dneska probíhá ve Velké Británii. Začali se organizovat politicky a začali obsazovat politické funkce, až nakonec celou tu zemi ovládli. A vinou těch domorodců, kteří byli nejednotní, rozhádaní mezi sebou, jednotní muslimové, se nakázalo, budete volit tadyhle toho imáma, je nás tady 5 milionů, tak v 5 milionů hlasů a on byl zvolen. Na druhou stranu tam bylo 10-15 politických stran, křesťanských třeba, a ty se mezi sebou vybili. To se stalo v té Velké Británii. A tak mají dneska neanglického ministerského předsedu. Muslimové jsou v čele 9 největších měst v Anglii. A možná ještě za našeho života se stane Anglie chalífátem. A toto dělají celý staletí, 1000 let tohle to dělají po celém světě a teď to dělají v Evropě, protože se jim tomu umožňuje evropská politická reprezentace. Ano. Kdyby se jim bránili, tak jako se jim brání v roce 1638 před Vídní, kdyby se jim bránili jako třeba moravský rytíři, když útočili na Moravu, vyhnali je, vybili je, tak by byl tady klid. Ale naše evropské, teď myslím, vlády, které jsou zrádcovské vlády, jim dávají zelenou, tak se nediv, že oni se cítí v tom Německu jako v jejich zemi. Protože za chvíli to ta zem jejich opravdu bude. Je to tak, jak ty říkáš, ale některé země otočili kurz. Já teďkon trošičku odbočím. My víme, že severské země vzhledem k tomu, že hlavně, teda zejména v otázce migrace, už ta únosnost se stala vlastně, nebo se překlopila v neúnosnost, tak severské země se sešly v Kodani, my jsme o tom tady několikrát mluvili, a domluvili se bez ohledu na unijní pravidla, na vyhošťovací politice, kde teda ta pravidla jsou nastavená velice tvrdě s tím, že nekompromisně budou ty kriminální a ty neuznané žadatele o azyl posílat zpět do svých domovských zemí, ať to stojí, co to stojí. Samozřejmě jsou tam problémy s tím, že ty země nechtějí přijímat a tak dále, ale domluvili se na tomto postupu. A poslední takový velký zvrat, pozitivní, přichází z Nizozemska, kde volby vyhrál Geert Wilders a ten nyní tento týden oznámil a jeho vláda vlastně, nebo vláda Nizozemská připravuje už podklady pro novou azylovou politiku a pozor proto, aby vystoupili, nebo ne vystoupili, ale jo, vystoupili z toho migračního paktu Evropské unie, který přijal Vít
Rakušan. Takže Nizozemci ano. z tohoto paktu jdou pryč a Vít Rakušan nám ho tady vlastně podepsal, protože oni moc dobře vědí, že tam jsou ty kvóty a tak dále a tak dále. Co říkáš na tu politickou změnu v těch, řekněme, západních zemích některých, protože u nás v médiích se o tom nepíše ani slovo, tady se vždycky napíše jenom, že tady posílil pravicový populista a tady vyhrála, ale těsně pravicově populistická strana a tak, ale žádná fakta. Ty fakta my máme ze zahraničního tisku mainstreamového naštěstí. Tak co říkáš na tenhle ten politický zvrat a já se přiznám, já jsem v Tuzemsku v České republice k takovému zásadnímu politickému zvratu docela skeptický, nebo k tomu, že by k němu mohlo dojít. Nicméně zůstávám pozitivní v té změně, že půjde na tom západě dál a potom konec konců ovlivní i tu naší domácí politiku. Jak to vidíš ty? Zinku, když nás tady v Evropě kdysi v minulosti ohrožoval a ničil Attila, bič boží, tak nakonec se domluvili evropští vládci, kteří se předtím nemohli ani cítit a válčili spolu a vyhnali ho. Protože se jim jednalo o bytí a nebytí. V současné době se celé Evropě jedná o bytí a nebytí, především v západní Evropě. A ti politici v té západní Evropě, ale i v té naší střední a východní Evropě si uvědomili, a mnozí z nich, kteří nejsou zaslepení a nejsou zaplacení a nejsou hlásnou troubou opačných globalistických mocností a mocipánů, tak moc dobře vědí, že pokud nezasáhnou, tak je to konec Evropy, jakou známe. Já se ale Zdenku obávám jedné věci. Ti muslimové se nějakou politickou deklarací nebo přijetím zákona nebudou řídit. Oni totiž na všechno kašlou. Oni je vyhostí, ale to by je museli spoutat a spoutané nasadit někde na nějakou loď, odvíst je tam, odkud přijeli z nějakého toho afrického nebo arabského pobřeží, tam je přesadit, jako to dělají ty neziskopky, do nějakých člunů malinkých a nechat je tam. Řekl to jinak. Pokud tady nevznikne válka evropských zemí proti muslimům, Evropa se neubrání. Mm-hmm. Tohle si myslím já. Ono k tomu i napovídá právě to dění nejenom teďkon ve Švédsku, kde se změnila politická reprezentace díky tomu ty války těch gengů přistěhovalců a kde byly výbuchy a další věci v podstatě na denním pořádku, ale ono už se to děje i v Německu. Teďkon minulý týden byly taky právě zprávy v médiích, kdy už od roku 2015 a ve Stuttgartu, ano, ve Stuttgartu to bylo, tak tam taktéž mezi sebou bojovali a dodnes bojují gengy přistěhovalců, kde lítají vzduchem i granáty, když to řeknu lidově. A ta situace je opravdu velice, řekněme, z toho bezpečnostního hlediska vyšponovaná. My jsme včera v České republice zažili vlastně jeden takovej obrovský masakr, protože to nebylo nic jiného. A celá republika je z toho na nohou. Ale na západě se takové události dějí v podstatě téměř denně. Takže
Tam už je to bráno, ano, samozřejmě vždycky to mediálně to vždycky všema otřásne, všichni se semknou, známe to, ale je to tam mnohem, mnohem častější než u nás. A přesto to s tou společností na tom západě nikterak moc nehlo. Já vidím tady jediný rozdíl mezi těmi západními státy a Českou republikou v tom, že na tohle jsou lidi u nás přeci jenom o mnoho citlivější. Což by mohlo urychlit i ten proces změny. Jenom je škoda, že ten proces změny, respektive to urychlení, tak k němu napomůžou právě takovýhle tragický situace. Takže tak. Já bych jenom Zinku řekl jednu věc. Pokud se tento čin včerejší se otřás Českou republikou, protože na to nejsme zvyklí. V historii Československa od roku 1918 to byl nejhorší masakr, který způsobil jednotlivec mimo válečný stav. Jo, to je něco jiného. Tam se může masově vraždit s požehnáním úřadu. Anebo státu. A vůdců. Ale tam v té západní Evropě, než vyhnali Švédové, ty noví Švédové, než vyhnali tu svoji ministerskou předsedkyni, tu premiérku, tak ona prohlásila, že ty atentáty, ty vraždy patří ke kultuře přistěhovalců a že si na to švédská společnost musí zvyknout. A že si zvykne. A taky to jí asi stálo úspěch ve volbách, protože kdo by si mohl zvyknout na to, že půjdu si nakoupit po ulici a přijdeš nějaký šílenec mě přilítne s nějakým kinžálem a uřízne mi hlavu. A já se obávám, Zdenku, moc se obávám, že ač ten včerejší čin toho nešťastného Davida Kozáka, nebo zločince Davida Kozáka, ne nešťastného, to je zločinec, takže postavil republiku a veřejnost na nohy. Takže to není takové, jako kdyby to spáchali ti muslimové. To by bylo mnohem a mnohem, jako by řekl bych, třaskavější, než je toto. Kromě nás ano. Jsem nikde nečetl, že by měl vyvodit odpovědnost ředitel policie a ministr vnitra za pochybení policie, že neobsadili všechny budovy Vysoké školy filozofické fakulty. Jo, tedy. A jinak to je v médiích, naopak je chráněná ta policie a oslavovaná, jak dobře a rychle zasáhla. Kdyby se to stalo, pamatuješ, jak ten muslim, který utekl z Německa, tam byl propuštěn z vazby a měl čekat na vyhoštění, jak u těch Litoměřic, nebo kde to bylo, jak přijel z toho Německa tím vlakem a hned tam chytil nějakou tu 15. holku, znásilnil ji. Ano, ano, pamatuju. Zanovalo. No jak to dopadlo? Jak to dopadlo? On byl vyšetřován na svobodě, pak dostal 2 roky a já nevím vůbec, jestli nastoupil do vězení, to už jsem se nikdy nedočetl. Je to přesně tak. Je to přesně tak, jak říkáš. Vladimíre, utekla první část našeho povídání jako voda, ale to bylo teda strašně rychlý. Máme 8 hodinu, tak si dáme 15-minutovou přestávku. Vážení a milí posluchači, telefonní číslo 734 807 379 je samozřejmě připojené a připravené, takže posílejte dál vaše SMS-kové dotazy a za 15 minut se budu těšit opět, Vladimíre, s tebou a s vámi posluchači naslyšenou. Já taky, naslyšenou.
Vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila a já ve vysílání vítám opět Vladimíra. Vladimíre, dobrý večer, slyšíme se? Haló, haló, Vladimíre? Tak, Vladimír se nám ještě asi nepřipojil. Haló, haló? Tak, chviličku ještě počkáme, uvidíme. A já mezi tím zopakuju telefonní číslo do studia, protože dnes můžete posílat SMSky a psát a volat na telefonní číslo studia Berlín, které je 734 807 379 734 807 379. Tak já se znovu dotážu, jestli už je Vladimír na druhém konci. Je, já se omlouvám, já jsem si musel narychle odskočit. Dobrý Vladimíre, v pořádku. Tak, spojení nám funguje. Dobrý večer, vážení posluchači. A protože, Vladimíre, jsme ještě nedokončili to téma Vánoc u našich sousedů, tak já bych navázal na to, o čem ty jsi hovořil. Ty jsi hovořil o tom, jak o té historii muslimů ve vztahu k Evropě. A víš, mně se zdá schování evropských politiků, ale i některých institucí, a to ať už státních nebo soukromí a jednotlivců, že vlastně tomu napomáhají. Protože další příspěvek je z Karlštatu, kde proběhlo něco neuvěřitelného. Pod heslem Orient meets Occident, Orient se setkává s Occidentem, do češtiny přeloženo, byl 26. listopadu tradiční trh svatého Ondřeje v městě Karlštát na náměstí Andreasmarkt zahájen voláním muezína. A co víc, dětský sbor zde zaspíval islámské písně. Vánoční koledy vůbec nezazněly a místo cukroví se podávaly orientální pokrmy. Místo vánočních koled zpíval dětský sbor pouze islámské písně a organizace se údajně ujala místní mešitová sdružení. Patří k nim prý i mešita DITIB, což je sdružení islámských mešit, kam se člení zejména ty turecké, které jsou samozřejmě politicky ovlivňovány přímo Erdoganovou administrativou. To připomíná, přesně si popsal to, co se dělo s tou muslimskou expanzí i v té minulosti v těch cizích zemí. V žádné z těch zemí, aspoň co jsem já hledal v těch historických materiálech, protože mám rád historii, tak v žádné z té zemí se proti tomu, té muslimské expanzi nepostavil celý národ, včetně svých špiček politických, celý. Vždycky tam byli kolaboranti. Platí to i u nás, v České republice, při útoku Osmanské říše a od té doby se tady traduje takové pořekadlo poturčenec horší Turka. Protože i tenkrát tady byli někteří Češi, kteří lezli těm Osmanům, tedy Turkům, do zadku a pomáhali jim ovládat naše krajiny. Nakonec potom byli vyhnáni ti Turci. Ale totéž se děje v Evropě. Musíme si uvědomit jednu věc, Děnku. Tady se, proč asi je ve Štrasburku v tém foaje bysta hraběte Kalergiho Kurnhove? Protože on s tím přišel už ve 20. letech,
že je potřeba, aby se zajistil evropský mír, vyměnit obyvatelstvo, naředit ho. Aby to obyvatelstvo nemělo národní, národnostní, nacionalistické choutky, ale aby bylo multikulturní. A právě v tomto duchu ti představitelé Evropské unie se snaží sem nacpat co nejvíce těch imigrantů a je jedno, jestli z Afriky, nebo z Asie, nebo z Arábie, aby naředili to obyvatelstvo, neuvědomujíce si, že ti muslimové, a je jedno, jestli jsou to arabští nebo černoští muslimové, takže nikdy nebudou poddanými dělníky, kteří budou plnit úkoly a nebudou mít inteligenci na spouru, ale že oni sem přišli tu zem, to území ovládnout. A právě proto jsou takové neziskovky a jsou takové i špičky politické, které tomu napomáhají. A máme to i u nás. Kdyby tady byl Rakušan jako Čech a pracoval pro českou společnost, pro český stát, pro český národ, tak by přece nikdy nemohl podepsat ten migrační pakt. Ano. Je to přesně tak, jak říkáš, protože, jak vidíme, tak Wilders nemá vůbec problém za Nizozemce z toho paktu odejít. Ta událost z toho Karlštatu tak je jen taková, tak je jenom taková třešnička na dortu. Protože v Hamburku zašli ještě dál a to přímo tedy v návaznosti na ty nejmenší děti. Už žádné křesťanské svátky. V tomto hesle jedna mateřská školka v Hamburku nechtěla a nepostavila vánoční stromek pro děti. Ale ty okolnosti jsou naprosto šílené. Jak informoval například deník Welt, což je jeden, vlastně ne jeden, ale je to největší mainstreamový deník v Německu, a Hamburger Abendblatt, tak mateřská škola v Hamburku Lockstedt se v rozporu s tradicí rozhodla letos nepostavit dětem vánoční stromek. No a v dopisům rodičům potom napsali následující, já to odcituji. Rozhodli jsme se proti tomuto jako tým, protože nechceme vyloučit žádné dítě a jeho víru. Všichni jsme se rozhodli, že to nebudeme dělat, tedy že nebudou slavit Vánoce. No a jak informoval list Hamburger Abendblatt s odvoláním na vedení školky, tak vedení školky se rozhodlo, že se nebudou slavit žádné křesťanské svátky. A někteří rodiče v Německu tedy reagovali dost rozhořčeně, protože tohleto chování, které je součástí takzvané woke culture, která náhle kritizuje nebo zakazuje dříve obvyklé tradice či chování. No a v téhle souvislosti již bylo v posledních letech kritizováno několik mateřských škol za zákaz některých kostýmů, například indiánů a kovbojů. A je to zhruba tak 2 týdny dozadu, co se proti vánočnímu šílenství postavil majitel obchodu s rostlinami Florian Schröder. Ten před vchodem do školky tajně postavil jedly se svátečními, tedy vánočními ozdobami a mikulášskými dárky. No a Schröder svoji tajnou operaci, jak to popisuje deník Bild, vysvětlil následovně. Věříme, že všechny děti mají právo na vánoční stromek. V našich očích znamená vánoční stromek teplo a společenství během svátečního období. A jak to dopadlo? Naprosto neuvěřitelně.
protože nic z toho se nelíbilo samozřejmě vedení mateřské školky. Ta nejenže stromek odstranila, ale podala trestní oznámení pro neoprávněné vniknutí a rušení společného soužití a podle policejní mluvčí ta mateřská škola nechala dárky zabavit, aby v uvozovkách prověřila vlastnictví. Tak co na to říkáš? Je to přesně ono. Ona, ty jsi tam prvé říkal, že ta školka, to první, že mají všechny děti právo na svoji víru. Tím, že zruší Vánoce, nejzásadnější svátek křesťanské víry, tak výjdou vstříc muslimům, který je neslaví, ale popírají víru a právo na svobodné vyznání těm dětem křesťanským. Takže ano. Oni tady v rámci takzvané multikulty korektnosti, tak oni vyloženě podlejzají muslimům a popírají právo na stejné Vánoce křesťanským dětem. Je to ukázka toho, jak je prohnilá evropská společnost, která zahodí 2000letý tradice jenom proto, aby neměla problémy s pár křiklouny. Namísto toho, aby ta policie každého, kdo by ten symbol křesťanských Vánoc, co je nejpodstatnější svátek křesťanské Evropy, aby všechny ty, kteří to chtějí zničit, aby je stíhala a trestala, tak trestá nakonec ty, kteří to podporují. Je to snaha těch úřadů a těch úředníků a těch ředitelů, těch školek a těch poseroutků o takovou korektnost, která vede k té záhubě. Protože muslim si vůbec neuvědomuje nějakou korektnost a vstřícnost. On to považuje za povinnost a slabost. Nic než sílu neuznává. Je to cesta do pekel. Pokud takhle budou postupovat ředitelé školek, škol všude v Evropě, tak je to konec Evropy, kterou známe, konec křesťanské Evropy. A já se obávám, že ten trend už začal takovým způsobem, že bude opravdu zvrátit jenom cestou střetu. Jinak to zřejmě nepůjde. A nebo Evropa rezignuje a bude v podstatě s ní chalifát. A teď se jedná, Zdenku, o to, střední a východní Evropa zatím tomu muslimskému šílenství odolává. I když my tady máme 30 tisíc registrovaných muslimů taky. A máme tady několik desítek modliteben třeba v Brně. Ale přece jenom tady to šílenství muslimské ještě není takové jako v té západní Evropě. A teď jde je na nás, abychom se tomu postavili a nenechali to šílenství těm muslimům proniknout i k nám. Je to na nás, na všech. Protože pokud budeme volit představitele, kteří podávají naši zemi muslimům na stříbrném podnosu, tak dopadneme jako v Anglii, ve Francii a v Německu. Pokud budeme volit ty, kteří řeknou, ať si dělají muslimové tam u sebe ve svých zemích, co chtějí, do toho nám nic není, ale pokud budou u nás, tak budou dodržovat naše zákony, naše zvyklosti, naše právo a pokud ne, tak budou buď trestáni, anebo budou pryč. Pokud toto nebude vládnout české zemi, pak dopadneme jako v Německu a v západní Evropě. Ano. Ty jsi zmínil tresty. A já mám z Německa ještě jednu zprávu, která je snad naprosto nejabsurdnější ze všech,
protože je tam spojeno křesťanské náboženství, Íránec a v podstatě Německo. Dobře, dobře poslouchejte, protože nad tím zůstává skutečně rozum stát. Ježíš Kristus, cesta, pravda a život. Jan 14,6. Kvůli tomuto citátu z Bible na autě hrozí úřady, německé úřady, taxikáři pokutou 1000 eur. Dotyčný muž je Íránec, který žije v Německu a který před 18 lety konvertoval ke křesťanství. Oddělení pro silnice a dopravu v Essenu si tento biblický citát vyložilo jako nepovolenou náboženskou reklamu. Jak informovali noviny Bild, Boris Reitschuster a Junge Freiheit, taxikáři z Essenu hrozí pokuta ve výši 1000 eur, protože na svém voze viditelně zobrazil výrok z Bible, ten, který jsem citoval. Přitom tento výrok lze přečíst nebo je napsán pouze velmi malými písmeny na zadní části vozu. Tento 51-letý muž pochází z Íránu a byl předtím muslim. Před 18 lety přišel při vážné nehodě o levou nohu. Podstoupil 23 operací a byl tak zoufalej, že dokonce uvažoval o sebevraždě. A jedna stará křesťanka se s ním znovu a znovu modlila a recitovala zmíněný biblický verš, což ho podle jeho vlastních slov zachránilo. Od té doby je oddaným křesťanem. Tvrdí, že miluje Ježíše. A rčení Ježíš Kristus, cesta, pravda a život se pro něj stal v podstatě mantrou. Chce jim pomáhat i ostatním lidem a dodávat jim odvahu, což byl taky důvod k tomu, že si tento citát z Bible nalepil na svoje auto. Ale německý odbor silnic a dopravy v Essenu, což je severní Porýní Vestfálsko, to je nejprogresivnější spolková země z celého Německa a taky tam mají největší problémy právě s imigrantama, ho však v dopise od úřadu obvinuje ze správního deliktu za to, že na svém taxíku umístil nepovolenou náboženskou reklamu. No a teď má nějakou tu dobu na to, aby se k tomu, k této záležitosti vyjádřil a zaujmul tedy před úředníky svoje stanovisko. Co říkáš na tohle? Je to naprostý nesmysl. Ale on to v podstatě je nesmysl, ale není. V kontextu působení Evropské unie, tak je to něco nepředstavitelně nebezpečného, protože my přeci tady prosazujeme, aspoň podle paní Ursuly von der Leyen a podle papeže Bergoglia, který není papežem, rovnost náboženství a jakékoliv náboženství by se nemělo propagovat, pokud tam není rovnost. To znamená, oni tvrdí, že islám je stejné náboženství jako křesťanství, buddhismus a já nevím, co ještě. A pokud někdo prosazuje jenom to křesťanství, tak to je chyba v současné Evropě. Já to nevidím jinak, než že to je snaha o zdeptání křesťanského myšlení. Tam se nejedná jenom o ten výrok. Tam se jedná o to, že ten člověk se dokázal té muslimské invazi vzepřít tou citací Ježíše nebo knize o Ježíši. To je totéž jako u nás, když pan ministr vnitra Rakušan dá prezidenta velmoci
do fotku, montáž do umrčího pytle a vyvěsí si to na ministerstvo vnitra, tak je to vyjádření názoru. Ale když to též, kdo si udělal s ministrem vnitra Rakušanem a pověsil to, tu fotku na most, tak ho stíhá policie za výtržnost. No kde to žijeme? Ano. V neprávním státě. Evropa není právním státem. Evropě neplatí rovné právo pro všechny. Tady jsou občané první a druhé kategorie. V té Evropě, v té západní Evropě si můžou muslimové dovolit všechno a domorodci Evropané si nesmí dovolit nic. Bylo to vidět ve Francii. Když tam protestovali muslimáci, tak v policie ti těžkohodinci před ní utíkali jak zajíci na honu. A když tam protestovali zemědělci a protestovali tam Francouzi, tak ti těžkohodinci do nich šli, že by je nejradši rozstříleli na padať. Takhle vypadá současná Evropa. Takže to je nepředstavitelné, co se tady děje, opravdu. Ano, a my v Německu ještě zůstaneme, protože tam nepřichází ten útok na ty protože nejedná se o nic jiného, než o útoky na tradiční hodnoty. A ty nepřicházejí pouze od politiků nebo od úředníků, ale ty přicházejí i od takzvaných aktivistů napojených na politické neziskové organizace. Letošním hitem německých Vánoc se stalo ničení vánočních stromků na veřejných místech. Poslední generace znesvěcuje vánoční stromky po celém Německu. Jak jsem říkal, tak válka proti Vánocům a hodnotám křesťanského západu nezadržitelně pokračuje. Klimatičtí fanatici z poslední generace se také zapojují do akce a útočí barvami na vánoční stromky v Mnichově, v Lipsku a Berlíně. Tito klimatičtí fanatici z poslední generace mají nyní na mušce Vánoce a rozhodli se je tedy lidem silně znepříjemnit. Například velký veřejný a krásně ozdobený vánoční strom v nákupní pasáži byl posprejován ošklivou oranžovou barvou. V Mnichově tito fanatici zase nalili oranžovou barvu na vánoční strom, který byl umístěn přímo na vánočním trhu Zendliner Tor. Také v Berlíně byly dva velké vánoční stromy polity oranžovou barvou těmito klimatickými fanatiky. Takže klimatičtí fanatici, já jim říkám ekoteroristé, se již nepřilepují na silnice a neblokují, nebo nejen neblokují tedy ty silnice, ale teď si vyhlídli v Německu i právě vánoční stromy. Já si teda osobně, Vladimíre, nemyslím, že si ty vánoční stromy vybrali jen náhodně, ale že to je naprosto cílené a to právě, že tím demonstrují nejen, nebo ne nejen, ale že tím nedemonstrují ten boj proti nebo za klima, ale že tím demonstrují tu woke culture, tu kulturu boření nebo kulturu zkázy. Všichni tihleti ekoaktivisté a další aktivisti jsou napojeni na neziskovky a jsou jimi placené, ty skupinky těchto aktivistů. Já jsem přesvědčen, Zdenku, o tom, že jim je naprosto šuma fuk, jestli posprejují stromek oranžovou barvou, anebo jestli se přilepí k silnici,
Hlavně, že za to dostanou zaplaceno. Protože jsem přesvědčen, že tato ztracená generace, tak a jejím produktem byl ten David Kozák. Takže ti se podívej na to, co oni studují, jaké tam mají v těch vysokých školách, na těch humanitních oborech, jaké mají témata. To jsou témata, která se naprosto nehodí pro normální život. Těhle těch lidí, kteří vyštudují vysoké školy, mluvím teďka o těch vysokoškolácích, tak jejich hodnota na trhu práce je nula. Ti vyštudují jenom proto, aby měli titul, který by je upravňoval dostat se někam do těch neziskovek. Ty neziskovky jsou většinou placené zaprvé ze státu, ze státního rozpočtu, a to ve všech státech Evropy. A za druhé jsou placené z různých fondů Serešových, norských, Saudské Arábie. Například Saudská Arábie řekla, že zaplatí jakoukoliv obnovu, sumu na výstavbu 1000 mešit v Evropě. Jakoukoliv sumu. A ti platí, tyhle ty muslimské země, platí i ty neziskovky. A těm lidem je úplně jedno, co dělají. Ti tam chodí to dělat jako zaměstnání. Já jsem to viděl na jedné demonstraci tady v Praze, bylo to v roce 19, kdy tady bylo to před volbami do Evropského parlamentu, kdy tady byli demonstranti, kteří tam na té demonstraci, kdy byl Geert Wilders, Marine Le Pen, Tomio Okamura, Ivan David a další, tak tam mydlili do těch kastrolů a pod klíčkama dělali brajgl, aby nebylo slyšet slova. Já jsem tam byl uvnitř toho ohraničeného prostoru a šel jsem tam k těm dvěma holkám a říkal jsem jim, prosím vás, co blbnete, proč tady děláte takový rámus? Co vám to, jako když tohle to děláte, co vám to přináší? I don't understand. To byli lidi, kteří nebyli Češi. A potom to skončilo a já jsem viděl, že se celá ta banda, a šel jsem se tam podívat schválně, tak se šla dolů směrem k Vodičkovi a tam dostali vyplácený peníze. To jsou ti aktivisté, kteří se přilepují k té silnici, říkají si ekologičtí aktivisté, jsou to jenom teroristé a ti dělají i to, jak ženičí ty Vánoce, protože jim to nic neříká. Ale protože jsou většinou mladí a většinou jsou bez rodin a žijou s maminkama a tatínkama, ty je živějí, kromě toho, co si vydělají demonstrancema, tak jsem přesvědčený o tom, že na ten štědrý den se jdou k tomu stromečku domů podívat a čekají, co jim ty rodiče koupili pod ten stromeček. Já jsem o tom 100% přesvědčený, že tohle to je jenom póza a zaměstnání hlavně. A zaměstnávají lidi, kteří chtějí zničit. Tím, že se zničí evropské tradice, Zdenku, tím, že se zničí evropská kultura, tím se zničí sebevědomí toho, těch národů evropských, těch lidí. A takový lidé se lépe a snadněji zotročují. Proto se to těmi neziskovkami děje. Oni chtějí a mají za úkol zničit a rozvrátit Evropu. A jak je vidět, daří se jim to. Tak slyšíme se? A já Zdenka neslyším. Halo, slyšíme se? A už tě slyším, vypadlo to tak. Jo, já se moc omlouvám tobě i posluchačům, nevím proč, ale mně se najednou úplně odpojil mikrofon, takže já jsem ho musel celý vypojit a rychle zapojit, tak se omlouvám za tohleto zdržení. Nevím, proč se mi to stalo. Bylo to slyšet normálně, jo? Ano, ano.
Tak, teď už je to v pořádku. Tak, pokaž. Vladimíre. Stiš se tam, protože tam se slyším. Jo, jasně. Tak, já to ještě stáhnu. A mělo a když by to tak být... tu hlasitost přidej na šavli. Tak, mělo by to být v pořádku. Já teďkon chci navázat na to, o čem jsi mluvil ty. Protože máš pravdu v tom, že se jedná o zaplacené lidi. A důkazem tomu je i vládní dokument, český vládní dokument, který hovoří o agendě udržitelného rozvoje 2030, kde se jasně píše a jasně uvádí, že mladí vysokoškoláci mají být vychováváni univerzitami proto, až ty univerzity opustí, aby mohli začít pracovat z většiny v neziskovém sektoru. Ano. Na nic jiného totiž ani nestačí. Ano, je to přesně tak. Ovšem, my tady máme ještě na závěr naprosto největší perličku, kterou máme z Kanady a tam, protože my víme, že Kanada je ta největší líheň progresivistů, protože tam mají premiéra Trudeau, jenž je naprosto, ten je vychovaný tím Světovým ekonomickým fórem a kdo sleduje to světové dění, tak ví, že odtamtud k nám právě přicházejí ty různé a ty nejhorší progresivistické postupy. Já teďkon se dostanu tedy k té Kanadě, kde se vánoční svátky označují za kolonialistické a diskriminační. Navzdory nepřátelství Komise pro lidská práva vůči Vánocům průzkumy veřejného mínění ukazují, že Kanaďané všech vyznání podporují státní vánoční svátky. Kanadská komise pro lidská práva, která je financována federální vládou, tvrdí, že nepracovní dny Vánoc a Velikonoc jsou důkazem kolonialistické historie Kanady. Veřejné oslavy hlavních křesťanských svátků mají podle komise kořeny v náboženské nesnášenlivosti, jak uvádí European Conservative. Diskriminace náboženských menšin v Kanadě má své kořeny v koloniální historii Kanady, což uvedla tato skupina. Jedním ze zjevných příkladů jsou státní svátky v Kanadě, myslí se i ty vánoční. Zpráva, nazvaná Diskuzní dokument o náboženské nesnášenlivosti, uvádí, že jedinými zákonnými svátky s náboženským odkazem jsou Vánoce a Velikonoce. Proto mohou nekřesťané potřebovat zvláštní opatření, aby mohli dodržovat své svátky a jiná období v roce, kdy jejich náboženství vyžaduje, aby se zdrželi práce. Podle celostátního sčítání lidu z roku 2021 zůstává Kanada v drtivé většině křesťanskou zemí. Křesťané tvoří více než 50% obyvatelstva. A Kanadská komise pro lidská práva, která byla založena v roce 1977 za účelem prosazování zákona o lidských právech, dostává podle deníku National Post od premiéra Justina Trudeau $32 milionů ročně, a to z vládních prostředků. Jak jsem říkal, tak ty průzkumy ale jasně ukazují, že drtivá většina kanadských občanů si za vánočními svátky a i za Velikonocemi stojí. Kontroverze kolem Vánoc jsou
silně spojeny potom s kanadským programem masové imigrace. V roce 2011 ředitel školy v ontarijském Embrunu zrušil školní vánoční koncert, protože se ho nezúčastnilo 9 studentů. Toto rozhodnutí se tehdy setkalo s obrovskou kritikou veřejnosti, stejně tak jako například ta událost v té hamburské mateřské školce v Německu s tím vánočním stromkem. A trend odstraňování Ježíše Krista z vánočních svátků však pokračuje v celé Kanadě. V největším kanadském městě Torontu se každoroční vánoční trh ve slavné čtvrti Distillery District v roce 2021 změnil na Distillery Winter Village. Opět tady máme tu paralelu s Německem, kdy se vánoční trhy přejmenovaly na zimní trhy. No, takže tohleto je progrese, tedy v Kanadě, není to jen v Německu. Vladimíre, jestli chceš okomentovat, tak máš slovo. O tom, že Kanadu, stejně jako Austrálii a Nový Zéland, plně ovládá nový světový řád, o tom se ví už dlouho. Jejich produktem je Justin Trudeau a já si jenom říkám, že se jeho táta asi, já nevím, jestli ještě živý, protože Pierre Trudeau byl premiérem před drahnými lety, myslím, že v 68. roce, a ten byl v podstatě celkem rozumný, takže to zkrátka nemůže vydejchat, protože vezmeme si jenom, Kanada žádné kolonie neměla, Kanada byla sama kolonií, taky se v Kanadě nemluví žádným místním jazykem, ale jsou tam dva úřední jazyky v anglické části, je úřední jazyk angličtina, v té kebecké části francouzština, takže oni by v podstatě měli slavit nějaké indiánské svátky, to byli jejich předchůdci. A já si myslím, že to je jenom šílenství, tak jak to říkají biskupové Timothy a Metoděj. Je tady snaha totálně zničit křesťanství, protože křesťané, ač se hlásá mír a láska v křesťanství, tak dokáží si za svým stát i bojovat. Oni za svoji pravdu dokáží bojovat a pokládat životy. A to se jim nelíbí. Proto se snaží po celém světě, v Austrálii je toho taky příkladem, zničit to si křesťanství, no a co je nejlepší, symboly největších svátků narození Ježíše Krista. Já nejsem věřící člověk, ale Ježíš Kristus byl výjimečný člověk, jak já toho říkám, protože ovlivnil myšlení světa na více jak 2000 let a to se jen tak někomu nepodařilo. Tak se to musí zničit. Takhle to vidím já a u Kanady mě to nepřekvapuje. Podívejme se, jak si Trudeau, syčák, vypořádal s tím protestem těch kamionáků. Zablokovali mu účty a nechali pochcípat nebo vychcípávat hlady. Až přišli s prostkem, aby si mohli vyzvednout své vlastní peníze. Je to přesně tak, jak říkáš, ale ono, jak se říká, vždycky něco špatný je k něčemu dobrý, tak právě díky tomu, co Trudeau tehdy udělal, právě provedl těm kamionákům a lidem, kteří ty kamionáky finančně podporovali, tedy že jim nechal zablokovat ty účty, tak vedlo k tomu, že nyní drtivá většina Kanaďanů odmítá digitální kanadský dolar, protože se bojí toho, že stát, respektive ten politický režim, tak jim ty peníze kdykoliv bude moct zablokovat. A je to přímo v návaznosti právě tady na tuhle událost. Takže drtivá většina Kanaďanů díky tomu odmítá digitální
digitální dolar. A protože se nám blíží, Vladimíre, 9. hodina, tak já bych přečetl SMSku. Dobrý večer vám do studia i posluchačům. Krásné Vánoce plné štěstí, pohody a lásky všem lidem dobré vůle přeje Richard Moták z Hradce Králové. Děkujeme Richardovi a protože dneska máme 22. a už zítra vysílat nebudeme živě, tak já odsud vám všem, našim posluchačům, stejně taky našim spolupracovníkům i tobě Zdenku a Pepovi, tak přeju klidné, pohodové a šťastné Vánoce a věřím, že si je nenecháme ničím zkazit. Takže krásné prožití vánočních svátků od nás ze studia Beta. Vladimíre, děkuji. Já také samozřejmě přeji našim posluchačům i vám, Vladimíre, a dalším spolupracovníkům krásné prožití vánočních svátků a ať se nám všem daří a zejména ten příští rok, ať je pozitivnější, než byl tento, protože já tomu věřím. A jestli ještě máme chviličku čas, Vladimíre, tak ještě jednu SMSku. Dobrý večer, vážený pane Chytra a vážený pane Kapale. Souhlasím s otazníky nad případem Kozák. Jsem přesvědčen, kdyby na univerzitě bylo 20% studentů legálně ozbrojeno, byl by útočník zlikvidován. Mluvím za sebe, ale teď to bude akorát nahrávat k odzbrojení obyvatel ČR, protože budou nastaveny psychologické testy tak, aby prošlo jen 5% držitelů zbrojního průkazu a to je cíl. 27 let to mám a mít budu. Přeji vám zdraví a krásné Vánoce, Martin Československý. A z toho já se obávám taky, že teďka budou takové restrikce vůči zbrojním průkazům, že ty zbrojáky bude mít opravdu jenom velmi málo lidí a to je ten účel. Protože oni nepotřebují mít ozbrojené lidi. Oni potřebují mít lidi bezbrané. Já jsem se někde dočetl, Zdenku, jenom takovou malinkou hlutu, že Česká republika patří k nejvíce vyzbrojeným lidem, držitelům soukromých zbraní v Evropě. V západní Evropě to vůbec nepřipadá v úvahu, tolika zbraní. Nemluvím o Spojených státech a amerických, třeba Kanadě, ale tady v Evropě patříme k těm nejvýzbrojenějším prej. Nevím, co je na tom pravdy. Může to tak být, protože když se podíváme například do Německa, tak v Německu jsou tak přísné zákony na legální držení zbraní, že v podstatě pro obyčejného smrtelníka není možné, aby měl u sebe střelnou zbraň. Co já vím, tak na střelnou zbraň může dosáhnout jenom lidé, například velkopodnikatelé, který jasně prokáží, že ji potřebují ke své ochraně. Ale i ti to mají velice těžké. V Německu jsou takové zákony, kdy i vlastně držení, nebo ne držení, ale kdy i na ulici, když jde člověk s nožem, jehož čepel je tuším delší než 12 cm, nevím, jestli se to nezměnilo, tak už je to považováno za nedovolené ozbrojení. A pokud si člověk chce pořídit například jenom takovou tu plynovku nebo startovačku, tak k tomu potřebuje v Německu takzvaný malý zbrojní průkaz, který mu vydá úřad, myslím, že to na obecních úřadech, že se o to žádá, stojí to, nebo stávalo to kolem 50 eur a i to je jako pod přísným dohledem. Takže ta pravidla jsou tam
velice, velice přísná. Tudíž já věřím tomu, že v České republice může ten počet být mnohem, mnohem vyšší. Nicméně my víme a vidíme zase na druhé straně, že v tom Německu ty zbraně střelné jsou. A vidíme taky, u koho jsou. A že by byly zrovna dvakrát legálně držené, se leckdy neprokázalo. Takže to je taková otázka do publika, kterou bych ukončil asi dnešní pořad. Ale samozřejmě, Vladimíre, dám ti ještě prostor na závěrečné slovo. Já už nebudu toho říkat moc, jenom ještě jednou popřeju všem našim posluchačům klidné a krásné Vánoce. Já si myslím, že to je to nejdůležitější, co si můžeme v současné době přát. Dobrou noc. Vladimíre, moc krát ti děkuji. Vysílalo se mi s tebou opět velmi příjemně. Krásné Vánoce ještě jednou tobě i našim posluchačům a všem přeji krásnou dobrou noc. Mějte se hezky, naslyšenou.